Kaspersky antivirus a Kaspersky Internet Security Multi-Device. Tyto produkty zajišťují bezpečnost pro vaše elektronická zařízení a data. Ruská firma Kaspersky má po 16 letech působení mezi špičkou v této oblasti zkušeností víc než dost a i proto její služby využívá přes 300 milionů lidí po celém světě. Kaspersky antivirus chrání počítač před nejnovějšími hrozbami, včetně malwareu na bázi cloudu. Opírá se o tři základní pilíře. O pokročilou antivirovou ochranu proti virům, trojským koňům, spyveru, botům a dalším. O ochranu v reálném čase pomocí technologií využívajících internetu. A o okamžité a snadné kontroly souborů, aplikací i webových stránek. U každého webového odkazu vás upozorní v případě jeho nebezpečnosti. Kaspersky zajišťuje také ochranu proti phishingu a zabraňuje tak podvodníkům v získání přístupu k vašim informacím. Kaspersky pracuje a skenuje soubory na pozadí, četné aktualizace provádí po malých dávkách, nehrozí tak viditelnější dopad na výkon počítače. Oproti konkurenci nabízí navíc kontrolu zranitelnosti, ta upozorní na potřebu aktualizace aplikací a na nebezpečná nastavení operačního systému. Kaspersky Internet Security Multi-Device je řešení internetové bezpečnosti optimalizované pro prakticky jakoukoliv kombinaci počítačů se systémy Windows nebo Mac a smartphonu či tabletu se systémem Android. A ochranu můžete v případě potřeby přesouvat z jednoho zařízení na druhé. Internet Security opět pracuje v reálném čase a tak chrání i před novými a vznikajícími hrozbami. Pokud ztratíte zabezpečený smartphone či tablet, nebo pokud dojde k jeho krádeži, Kaspersky Internet Security dokáže na dálku ochránit vaše informace prostřednictvím zablokování či jejich vymazání. Na dálku můžete zjistit, kde se vaše zařízení nachází, spustit alarm či pořizovat snímky neoprávněných uživatelů. Konkurence za Kaspersky Internet Security zaostává v ochraně financí, která chrání vaše peníze před podvodnými stránkami. Antibanner, který zablokuje reklamní bannery a stránky se tak budou načítat rychleji. Antivir a Internet Security od firmy Kaspersky staví na dlouhé tradici. Má ochranné funkce, které konkurenti nenabízejí, a kvality tohoto softwaru se potvrzují také v nezávislých testech. Kaspersky se v nich pravidelně umísťuje na prvních příčkách. Bezpečí pro vaše elektronická zařízení díky softwaru Kaspersky přeje OK.